Takže já vás vítám u 8. kola první A třídy skupiny, teda první B třídy skupiny A. Je to 8. kolo mezi celky TJ Střekov a FK Spartak Jiříkov. Doufám, že to říkám správně. Radši se podívám. Když vám to neříkám, nesmysly. Ano, ne, ano, je to, pardon, není to FK Spartak, ale TJ Spartak. Takže TJ Spartak Jiříkov. Ten hraje v červeno-žlutých drezech a domácí Střekov hraje v zelených drezech. Je to druhý poločas a zatím po prvním poločasu je stav 2-1 ve prospěch domácího Střekova. No ale hele, přemýšlel jsem, jestli teďka na to máme budget, víš co, tak prostě bychom mohli to legendárko odjet prostě na bomby a fakt jako oblíct i ty debilní zpomocníky, víš co, že prostě, že nám to pak pomůže v tom stíně, my už teďka v tom světlem toho moc nemáme, že mohli prostě odjet to stíný úplně na full, že ty o to nám dalo, pro mě tam bude mít slušný procent, tady když já oblíkneme všechny a dáme jim gemy potom. Takže potom prostě až budeme mít ten game na tu 25, tak už bych jenom oblík všechny prostě full. Let's go.
Tak, Vošáhlík Rudolf zvyšuje náskok domácích na 3-1. Mává offside. Okay.
Thank you.
Takže hráč s číslem 22, Průcha David, dává gól z penalty a snižuje stav utkání na 3-2 pro Střekov. Takže ještě jednou Střekov, Jiříkov 3-2. Thank you.
Yeah!
Takže góla dává hráč číslem 7, Benář Michal. Takže stav utkání Střekov Jiříkov 4-2. Come on!
Takže góla dává hráč. Dokonce i vlaky oslavujou. Takže góla dává hráč číslem 11 Baláš Petr. A zvyšuje tím náskok na 3 gólový, takže Střekov a Jiříkov 5-2. Thank you.